Čau, já jsem Tombuje a pracuji jako Fighter Relations Manager v Octagonu, což znamená, že mám na starosti kompletní kolekci bojovníků. Vítejte vlastně v prvním díle minisérie Poprvé naposled, která má matovat můj první a snad poslední zápas v profesionální MMA. Momentálně máme zhruba 6 minut zápasu, je pondělí, máme Fight Beat Octagon Bratislava, který se nám trošku sesypal z důvodu zranění. Nicméně dneska jsme pořešili nějaký tady trouble v práci, ale už na to serem a jdeme na trénink do Rangers. Jdeme do Hayashi, vyzdout si chrániče na kolena a lokty, protože největší rozdíl mezi amatérským a profi MMA je, že můžeš používat lokty. Takže si tam pro chrániče, abychom to mohli natrénovat na trénincích a snad použít v zápase. A bude tam co? Co tam bude? No loketní vražda, ne? Loketní vražda, ano, přesně tak. Zakázaná technika. Jestli nedám v zápase ani jeden loket, ale se poseru. Já si pamatuju, když trénoval ještě v Petě, byl to taky oploustlý malý vetaneček na vysoké škole. A říkal, můžu si s tebou zaspárovat, ty jsi byl v reprezentaci na mistrovství světa. A to jsi mu říkal, kámo? Já ne, já to pamatuju. Jdeme spod Říkáte na moji rádionu, abyste vy na mě čekali, vole. To se mi v životě nestalo. Oni mají v tom Vietnamu jiný čas, vej Tomáši. My tady makáme to nedávej, tak sníne. Ale, takže. A pokud ty být nemůžeš, toho můžeš, ale když popicí bych to zabil. To je tak nebyl. Víš, jak má vlogý Kozma? Nevím. Přesně takovýhle. Vždycky říká, tak teď jdeme z tréninku. Sparingy, na sparingy, které se nemůžeme natáčet, takže Co máme? Dneska je sobota. Večer nás čeká Octagon 63, nicméně teď jsme si domluvili s klukama ještě, že dáme sparingy v OFE. Měl to asi Vlado Lenga, ale nějaký kluci z OFE, takže uvidíme. Trochu těším se, ale trochu aj se bojím. A ty nejsi Slovák, ty jsi Vietnamec. Já jsem vietnamský Slovák. Vietnamský Čechoslovák. Večer je Octagon 63. My jsme ráno samozřejmě pracovali, připravovali jsme halu, abychom si teď mohli odskočit a dát se do držky. Takže jdeme na to. Kurva Tomáši, tady otevřou dveře. Já potřebuji volat. A pak tam bude práv, vole, já bych hvězdičkám, to je už lepší, ale byl to šok. Mě tam Vlado dropnul, kdo mě? Vlado mě dropnul, vole. Fakt? Andre, co říkáš na Tomáše, jaký zápasník? Hlavně, jaký je prodejce hlavně? Jaký je prodejce? Šmelinář. Tak je to Vietnamec. Nikdy nesmí. Zaspal jsem za 2 dny posledních 10 hodin, vole. Tak Ještě sračky celý den, co vole. se vymlouváš? Ne, tak to je fakt, vole. Já cítím, že jsem v hlavě unavený. A pak jsem ještě poprvé sparingy s Vladem, vole, tak po mě bylo první kolo, jak mě zbyl, vole, dropnul mě, vole. Super den, vole, super začátek dne, vole. No, když je vypnu.